Ještě před začátkem videa bych vám chtěl říct, že mám tady novou stránku s merchem, kde si můžete koupit můj z Brusu nový merch. Jedná se o tyhle ty černý trička nebo o tyhle ty šedivý. Zároveň tam máme i v nabídce například i náramky, hrnečky nebo vaky, takže je to v podstatě jen na vás, co byste si třeba chtěli koupit. Stránku, když tak najdete dole v popisku videa, je to můj nový e-shop, který se jmenuje vendaliashop.cz a budu moc rád, když si tam třeba kouknete nebo si třeba i něco koupíte. Je to jenom na vás. Nicméně, ale teď už si užijte videjko. Čus, já jsem Šovrejka a dneska to je další videjko z Minecraftu a dalšího dobrodružňáku. Dneska je jsou Maky zase. Čusík. A kdo jiný by tady měl být jako? To je pravda vlastně, to je jedno. Dneska půjdeme lidi konečně do dolů, protože jsme ještě v dolech vůbec totálně nebyli. A celkem mě zajímá, jak vůbec celkově budou vypadat. Myslím si, že rozhodně budou hodně těžký, co se týče mobů, protože tady spousta nových mobů, takže nemyslím si, že to bude pro nás jednoduchý, ale hlavně musím vám ukázat, že minule jsme si už tady u Maky na kanále vyšel díl v pátek, pokud jste ho neviděli, tak se běžte rychle kouknout. A hlavně postavili jsme si před tím dílem ještě takovýhle do baráček, nebo Maky ho postavil, teda jednoduše. Ano. Protože já jsem to levý a jak ano, svým. Stavěla ho ženská. No a co? To jste předtím vždycky strašně vyčítá. No já tam možná použiju tenhle ten leaves. OK. Vypadá dobře. No, nicméně mi to teda jako nevadí, protože já jsem na to úplně totálně levej, takže jako nevím, proč by to mělo vadit. No a dneska teda, jak říkám, půjdeme do dolů, protože zaprvé máme tady nějaký questíky na to, aby jsme to teda nějak jako ještě udělali, třeba například tady na ten coal nebo na ten flint, tady máme myslím, že nějaký ještě quest. Takže to musíme udělat právě, a potom tady dokonce i nějaký věc jako all about silicon, dokonce tady budeme mít nějaký silikonový chestplate a všechno možný, takže určitě, když Maky uvidíš silikon, tak ten silikon určitě musíme sbírat. Proč ten creeper běhá? To bude nějaký rusher. Takže ho rychle zabij. Dobrý, paráda. Lásko, když budeš tímhletím flákat, tak ten má větší damage. 6, a jo, nice, super. Takže asi tak, když se toho vrnu. Ale tohle to nemůžeš rozbít. O, tak to je pěkná prd. Ale já mám, jo, potřebuješ level kobalt, tak to potřebujeme nějaký lepší, takže to asi teďko nic. Takže asi tak, pokud se bude vrejko líbit lidi, nezapomeňte hodit like, a když tady bude samozřejmě 800 likeů jako minule, bude to vážně úžasný, a jdem se do toho pořádně vrhnout, takže jdeme na to. Maky, váš, koukám, že máš torčky, paráda, díky moc, že jsi vzala sebou, já vůbec žádný nemám. No, já jsem si je vytvořila, víš? Takže budeš teďko určitě taková ta, co bude, jo, yeah, dobrá kejvka tady, co bude. Tady posvětlovat všechno. Jasný, ale já budu i těžit jako. Já koukám, co to je nějaký blue schist. Jo, vidím. Vůbec se dál nevím, co to je třeba. Že co ten demon food vypadní. A dal mi nějaký efekt. Dává nějaký divný efekty. Že má co dělá, nebo jako chce týmovat, nebo co? Týmovat? No to se většinou dělalo, že když máš match, Maky, když se na mě podíváš. Jo, já vím, tak uděláš takový to. Jo, ale já to nemůžu třeba vůbec dělat, mi to teďko třeba jo, nejde. Jo, tady to nejde, takový to, jak se daleko k sobě, já tě jo, chápu. Jo, přesně, a on to úplně totálně dělal, takže jsem říkal, on chce týmovat, hej. No je to pěkný. Ale divný. Quest complete. Jaký jsi udělal quest? S těma, s koulem. Jo, teď by to taky vyskočil, ale je super, jak u toho nemusíš vůbec úplně stát, ale i tak se ti přidá. Jo, to je super jo, právě. Jo, co si dáš? Block of gold, charcoal a copper coin. Můžeš si vybrat, tak vem ten block of gold, já vezmu charcoal. Dobře. Odefol se ti úplně jedno, takže já vezmu ten charcoal, ty vezmi block of gold, super. A co jsem tam teda dal bodemko, je tam teda to s tím silikonem. Jsme takže si měli musíme vzít ještě dřevo. Jo, a musíme teda získat. Já jdu natěžit ještě dřevo si. Počkej, my potřebujeme clay, my nepotřebujeme silikon, takže my potřebujeme clay do háje. Ten jsme ale tady. Že jsme ho měli? No, ale my jsme ho našli, ale z něčeho jiného. Baťoch, já mám 15 kleje. Jo. Jo, tak počkej, já to rychle udělám. Já mám dokonce i u sebe dřevo, takže já udělám rychle krafťák tady. No, tak já ještě půjdu posekat nějaký stromy kvůli to, aby jsme mohli dělat torčky si. Jasně, to se určitě bude hodit, takže tohleto, jinak pokud se divíte, že mám tak úplně totálně magořinec v inventáři, tak znáte Vendu. Jo, znáte mě za prvé a za druhé, máme fakt těch věcí strašně moc, takže my? Nedivte se, jo, si, ty taky. Lidi, já si dělám čestky a dávám si to do čestek. Venda je bordelář a má to u sebe, jeho problém. Hele, Maky, můžeš když tak sebrat už ty věci, už se ti udělá další questík. Jo.
Jo, tam vybuchuje, dobře. No a co teďko máme dalšího? My teďko máme teda udělat nějaký clay pláty. Jo, co si mám dát? Cokoliv chceš. Asi clay, ne? Jo, úplně cokoliv. A v podstatě máme tady nějaký ten clay plate, ten si uděláme teda ze 4 sklejí, jasně. A z toho si evidentně můžeme udělat armor. Jsi tady zazobanej. Takže můžeme si udělat to. Hele, tady novej i armor. Bullshit Gravel, to je hustý. Clay chest plate, počkej, já se vám kouknu, jak je dobrý ten clay chest plate, jo. Clay chest... Chest, ok, tenhle ten... He, normálně tenhle ten... To je pěkně na prty teda. Ten kobl, ten modrý je strašně hezký. Je, to je pravda, no. Se mi líbí. Vypadá hrozně hezky. Jo, jinak ještě potřebujeme ten flint maky, když už jsme tady momentálně. No. Tak ho, když tak zkus ho nabrat, ten flint, jestli tady třeba někde najdem. Jo, a ten modrý, ten gravel, tak se hůř těží. Modrý Jo, mám flint. Jo? Chceš flint jeden? No, potřebujeme, já nevím, kolik ho potřebujeme, tam dole máme nějaký ten questík na to. 5 flintů potřebujeme. Tak chvilku. Dobře, chvilku v pohodě. Já teď ten soda zdám do háje, já jsem si chtěl sebrat, jo, možná mi to maky sebrat, to je jedno. Tak já ti jdu maky pomoct, tak já tady jaký, co ještě zjistím nějaký ten flint. Doufám, že mi teda z toho nějaký teda vypadne aspoň. No, vidíš. Potřebujeme fakt jen trošku, jo. Zatím stále nic. Což je celkem takový problém, víte, jako než vám padne flint, no. Máš už nějaký? Ne. Sakra. Nemám nějaký u sebe, já mám jeden u sebe. No to jsem ti tam dala. Ne, já ho měl v backpacku. Takže ho máš ty u sebe teďko. Jo a jo. Furt nic, ty krásu. Děláš si ze mě legraci? Ten modrý asi je na to blbej. On se mi možná háže tady rovnou do tohohle digging backpacku, koukám. Ty krásy, počkej, ten digging backpack hodím do háje. No, jestli to máme dělat rukou, možná to bude větší pravděpodobnost, nebo já nevím. Já nevím. Furt ti žádný nevypad? Ne. Jde do háje, co s tím budeme dělat? Oba dva máme jenom jeden flint. To je osud. Ale tak to asi, když tak bychom to, asi bych to teďka nechala bejt. Asi to taky udělali, tak vidím, no. Prostě půjdeme do kejvky. Jo, a kdyby náhodou, tak to prostě vezmeme. Hlavní je, že máme teda aspoň jeden ten flint, takže... Jo, jo, jo. Asi tak, hele, ten klej já tam taky hodím. Aha, nemůžu, jasně, protože to jsou bloky, bože můj. Tak jo, co tady vůbec teda máme? Hele, koukám, ten Safír Or, ten jsme získali už minule, myslím. Nebo ne? Asi jo. Já tak jako trošku doufám v to, že tady Safír... Ne, to jsme podle mě nezískali. Zvláštní takový modrý orečko. Yeah. Já mám nějaký galena. Pozor, maky, je jich tady docela dost. Jo, vidím to. Počkej, kam jsi spadl? Nikam, já jsem tady furt nahoře, teďko jsem dole. Aha. Je, tady mám kopr. Je! Yeah. Tady jich je! Už jsi je. Úžasný. Já beru kopr. Další je jich tam hodně, když si kukliš na mapu, tak je to pozetý červený maxichtama. To je pravda. Já koukám, že teda ty mobové, oni mají strašně moc hápek. A oni fakt všude dávají i ty, máš party, sakra, kde seš? Já vůbec nevím, kde seš ty, třeba. Já tě vidím na mapě, ale... Já jsem pod tebou dole. Aha. Ty ani mi nejdeš pomoct, ty tam prostě koukáš. Jsi umřel, co? No právě, ty tak tam jenom koukáš celou portni. Dobu. Co? Portni se na mě. Tam jenom, z čo měla? Hrozný. Já jsem si tě ani nevšimla. Tyhle jsou dost divný, ty mobové. Oni mají na hlavě ty? Jo. Bože můj, kolik jich tady je? A on tím střílí? Já tady mám nějakého goblina. Co to je? Kohože? Goblin! Skřet! Maky! Jsem mrtvá. Portni se rychle. Počkej. Bože můj, tak rychle se portni, já se portnu a tebe. Portni se. Máš jich tam opravdu hodně, hele, tepl má kousek. Je, už se začíná lagovat. Dobrý. Tebe já zabiju. Dobrý, Sajku je mrtvej. Toho goblina si, já jsem si mrtvá. Už zase?
Nech mě bejt. A jako nedivím se, já tady taky jako moc nepřežívám. Já jsem se spawnula do vody. Humanoid flesh, what the fuck? A co tady to je ten tome? Strange scroll? Vůbec to tady třeba nevím, k čemu to je. No hele, spíš bys, já bych to nejradši udělal tak, což jsem teda udělat nechtěl, ale evidentně budeme si muset asi udělat nějakou kejvku my sami, a no. ne, že budeme takhle do kejvky takovýhle, teda já jsem to chtěl tak udělat, jo, ale... To je strašně moc čumkolik toho tady je. Hele, Maki, dej lomeno home. Ježmera, co to je? Tady lítá knížka. Dej lomeno... Zabíjí mě knížka. Lítá knížka? Odni mě. Dej lomeno home, rychle. Odni mě, nemůžu. Já teď ležím. Kde? V posteli. Ona mě zabíjí knížka. Dobrý. Tak tam už nejdem. No, nejdem. To bylo dost těžký, hele, fakt. Počkej, já mám nějaký scroll. Jo, já jsem udělal taky. Strange scroll. K čemu to je? Úplně k hovnu. Ale vůbec jsem to tady k čemu a taky jsem ho měl. Ale když už jsme tady teďko nahoře. Já mám dva flinty. Super. Jenom když jsme teďko nahoře, no. Tak já bych teda vzal ten clay. Jenom koukám, že jak ten clay já můžu jakoby předělat. Můžu ho nějak předělat znova. Evidentně asi nemůžu. Spíš, asi že já bych ne. ho asi vykopal teda tím pádem. Šup. Teď se to laglo, omlouvám se lidi. Co ten slime? Jo, spadl asi. Byl nějaký rychlej? No, všichni jsou strašně rychlí. Proč je všichni tak zrychlený, boha? Já nevím. Zap to všechno, dobrý. Jo. To bylo ještě malej. To bylo z toho, z... Jo, mi z toho spadnul, no. Tak, dobrý, já jsem si teď teda sebral ten klej. Máme teda 14 klej, nebo jsi mi sebrala ten klej tady nějaký? Tady jsem ti dala klej. Co? Tady máš klej. Jo, děkuji. Super. Hodíme ho takhle sem. Tak, další klej. No, z toho kleje si teda můžeme udělat nějaký ten armor, aspoň nějaký základní. Ano. Takže šup, nějaký tady tyhle ty pláty. Mám teda 4 pláty, nevím teda k čemu mi to teda bude, ale okej. Okay. To hodím teda vedle. Snědla jsem svoje maso. VTF, já jsem slyšel, jak kdyby si zabila psa. Ne, zabila jsem své, teda zabila, snědla jsem Koho svoje zabila? Maso. Zabila si svoje maso. Ne, snědla jsem svoje maso. Dobře. Tak, tady mám teda clay plate, to jsme si teda máme udělat, z toho získáme dalších 12 clay plátů, takže to se krásně hodí teda na ten armor. Jenom potřebujeme teda 8 clay plátů, který musíme teda vypálit, což... Hele, tohle to nejde vypálit. Koukám, že ti to nejde vypálit. Další klej už Maki nemáš? Ne. To je škoda. Nejde jí náhodou ještě tady? Já nevím, já mám černo všude. Máš černo všude? Jo. Já koukám, že tady nějaký klej je, takže já ho rychle jdu sebrat. Ještě 12, 11 teda sekund. Co tady ke mně plave? Hej, co tu je? Nebojdu všichni po mně! A kde seš? Maki! Jsem v jezeře! Všichni jdou po mně, ty lilipedy. No tak proč tam seš? No já jdu pro ten klej. Aha. Vážně tady lilipedy jdou po mně? Je! A dostali jsme, jo, tak to vám ukážu lidi. To si hned za chviličku vycraftíme jednu věc. Jo, to vytěžím ten klej. Já se o to snažím. No já tě ho těžím. Jo dobře. Jako já tady budu to zabíjet. Chceš víc? Kolik že máš? 40. Jo, tak to beru ještě víc trošku. Jo, ještě vem. Vezmeme si tady tuhletu věcičku. Protože... To je super, že nemusíš do té vody proto. To jo, no. Certified... experience se to jmenuje. Potřebujeme 4 vlny. Máme 4 vlny, Maki? Asi jo. Určitě bych řekla. A my si uděláme oživlej... Ne strom, oživlej mrak. Oživlej strom. No, to by bylo taky divný. Ale možná třeba entové tady budou z pána prstenů. 4 vlny mám. Jo, tak mi je hoď. Já udělám oživlej mrak. Bude to taky, nebo takhle, zní to divně. Počkej, dám ti ten klej. Jo. Paráda, díky. Nevím, jako k čemu ten oživlej mrak bude, ale máme si ho prej udělat. Ježišmarja. Jak má ten ksicht prostě, počkej, a my ho můžeme položit. Počkej. Koukej. A k čemu to je? Já nevím, jak čumí. Počkej, můžu oživit? Jo, já jsem chtěl zrovna dát Venda. Ale... Venda the Smiley Cloud? Jo.
K čemu? Ale nevím. Ale a teď, možná tady, to ani zjišťovat nebudu. Tady, počkej, udělá srdíčka nějaký. No tady je napsáno. No. When giving a certain special names like Elpec or Ito, it will have some special items it carries. No. Hele. It hovers up and down on it, ano. On its place, ally jolly, jolly and fun, and when right clicking, you can give it a name. Aha, takže to je prostě jako, že tady takhle bude. Dobře. Prostě kámoš. Je to náš kámoš, lidi. Máme kámoše, tak se potom dáme do baráku, ne? Jo, můžeme. Uvé sranda. Hele, ale jako nikdy v životě jsem teda nevěřil tomu, že si uděláme takhle prostě oživlej mrak. To je jo, fakt to jako dost šílený. Nicméně, ty jsi evidentně claimla si to? Jo, já si musím claimit si ten quest za něj. Jo, sbírám jabka. Můžeš si vzít buď cake, 4 kukísky, no, anebo... No, smrštít. No, já bych možná vzal cake, já vezmu já cake. Já taky. Dobře, tak budeme mít dorty tady. Ej, naházíme dorty. On furt, tak k němu dáme dort. Bože můj, okej. Okay. Tak, to bychom tím pádem měli taky hotový. Teďka uděláme teda to s tím klejem, abychom si teda udělali armor, protože to bude super. Když budeme mít takhle udělaný armor z kleje, aspoň teda já budu mít nějaký armor, že jo? No dovol. No tak ty ho máš, že jo? Já ho nemám. Jednoduše. Čekej, to dám sem. Ježiš, do hajzu, no dobrý. Jo, to ještě vykraftíme, šup, šup. Blbě jsem to vykraftil, omlouvám se. Šup. 16 těch plátů, dobře, ty rovnou necháme teda vypálit. A vezmu si ještě tady 34. Ano. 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 A máme těch 8, takže ty taky necháme krásně vypálit. Takže budeme mít questík a budeme to mít hotový. To je ježišmarja, náš mrak Venda. Bože můj, to se vyfotím. Vypoď si to, Vendo. Tak, 6, 7, tady potřebujeme dát nějaký další koul, tak jsem to tam dal. Dobrý, máme teda splněný questík, máky další. Dobře. Ten si taky seber, protože ty unfired clay pláty, ty se nám budou krásně hodit. Ano. 12 bych si jich měla dostat. Ano. Tak, tohoto vezmu sem. Tyhle ty pláty, ty tam určitě teďko hodíme, ještě aby se krásně vypalovaly. Tak je tam hoď maky, kde pak kde mám? Jaký pláty? No, o čem tady celou dobu mluvím? Jo, pardon. Maky občas vůbec neví. A co, já neposlouchám. No, já si to myslel. On furt má ten pitomej spider a já ho nechci. Hoď je tam. Ážu. A já udělám teda asi nějaký ten chest plate z toho. Jo, určitě si udělám, bo chceš taky to? Chceš nějaký armor z toho? Cajku nechci. Nechceš, jo? Ne. To je škoda. Ale. Tak. Hele, clay chestplate, paráda. Tím pádem mám další questík hotovej. Takže... Ty nějak jedeš. No, úplně jedu jak svin. A máme z toho stone chisel. Víš, co je chisel? Jo. No, tak ten máme. Paráda, jsem docela rád, že ho máme. Já už se ti tady trošku snažím dělat na tu... Na co? Teďka mi vypadla jedna. Já teďko čekám, co z maky vypadne. Na tu tvoji kejvku. Jo, takhle. O, super. Tak jo, jo, tak já udělám teda sobě teda ten armor ještě tady vždycky. Mám teda ten chestplate, ale chtělo by to ještě tohle. A chtělo by to samozřejmě helmu. A ještě nohavičky. Nebo no jo. Botičky, že jo. Takže asi tak. Tak na sebe si to hezky můžu hodit. Vypadám teda jak retardovaný den. Oh. Cápek, to jako vždycky vypadám. To nevadí, si myslím. A všechny ty questy si můžeš teďko claimnout, Maky. Jo, za chvilku neboj. Což se krásně opět hodí a už jsme si v podstatě dodělali jednu jakoby část zase dalších questů. My jsme získali, Maky, nějaký vodní stony. Waterstone. No vidíš. Celý stack jsi ho stala. Tak to aspoň pak využijem. Lootback, zase samozřejmě. Máni teďka jak kopu, tak úplně vidím všude zase moby. Au. To není moc dobrý. Já jsem dostal ty briky a
ty nějaký věci, vůbec nevím, co to sakra je, empty cell. Hej, vůbec jako nevím, o co go třeba. A nevadí, prosím tě. Takže to hodím sem místo toho a briky ty si tady asi necháme, třeba místo tohohle, protože to jako k čemu mi to sakra bylo. Jo, a kde mám ten water? Jo, tady mám tady water stone, lidi. Vypadá to nějak... vy tím můžete vidět? Jo? Jo, pojďte se na mě, Maki. Ne. Co? Ne. No ne, počkej, já ti chci ukázat a pak to chceme rovnou ukončit, ne? Tak mě portní, no. Boha můj, to je hrozný. Hele, koukej. No. To je ono, to je ten waterstone. No vidíš? A když si ho vezmeš do ruky, tak má vidíš, že je průhledný. Jo, viděl jsem ho. To je hustý. Tak, okej. Okay. Nicméně, já bych to tady tím pádem asi ukončil, jak jsem teďko říkal. A... wow, počkej, to je hustý? Co? Jak jsi tam takhle dala? Jo. To se mi celkem líbí. Jo. Hm? Máš to stičku. To je fajnový. Tak jo, asi tak. Příští díl bude u Maky samozřejmě v pátek, jako vždycky, takže se nezapomeňte kouknout a uvidíme se zase někdy příště, kde už asi budeme zase dělat nějaký další questíky a budeme zase mít další věci. Už to začíná být docela dost, co tady zatím máme, takže super. Jo. Přesně tak. Tak jo, mějte se zatím. Čus. Čus.